Avio. Do Jižní Ameriky. No tak to určitě. Nebo že by... Nevím, jak se to stalo, ale o rok později stojím v Peru u stánku a učím se jíst morče. Vezmi zadrápek do ruky a již... Moment. Abych za stolik nepřeskakovala, vraťme se zpátky do Montevidea, kde si po týdnu čekání vyzvedáváme Avii a Malku z přístavu. Společně překračujeme hranice do Argentíny. O 2100 kilometrů a jednu noční výměnu kola s defektem dál na jihu odbočujeme na poloostrov Valdés. A i když si myslíme, že jsme závodní speciál a jedeme v podstatě non-stop, najednou nás dohání a dokonce i předjíždí terénní Toyota s českou posádkou. Domlouváme se na společnou návštěvu vyhlídek na místní zvěř. Tučňáci jsou tu docela zvědaví. Lachtani nás naopak okázale ignorují. Mají totiž na práci důležitější věci. Lození, rození a výchovu mládě. Jediné, co ani koutkem oka nezahlédneme, jsou kosatky. Sice tu občas vystrčí ploutvičku z vody, ale my máme bohužel smůlu. A aby nás snad někdo neobvinil, že jezdíme s doprovodným vozidlem, Jean šlape na plyn a do novu Toyotu necháváme hezky v prachu za sebou. Mimochodem nevím, jestli už jsem zmínila, že nás v té Avii jede 9 a z toho jsou 3 řidiči. Takže zatímco my se jakožto posádka můžeme oddávat různým kratochvílím, Jean, Jack a Okoun se střídají za volantem a vezou nás vstříc Chile, Andám a hlavně nejkrásnější silnici na světě, Carretera Austral. Teď už se s námi pojďte v klidu podívat na všechna ta panorámata. Amálka se na zdejších cestách krásně vyjímá. Jen běhat s kamerou za autem není zrovna disciplína, kterou bych chtěla provozovat denně. Další video už radši točím z větší blízkosti. No, tak zase nic. Tak já běžím. Z Carretery odbočujeme na prašnou vedlejší silnici. Ta nám do cesty staví rozličné překážky, které statečně ignorujeme. Tedy až do chvíle, kdy nás zastaví most. Jasně, z vrchu vypadá slušně, ale ze spoda ho drží jen jeden strouchnivělý pilíř, což riskovat s 5tunovým nákladákem nebudeme. Dál směrem k Lago Leones už jdeme radši po svých. Výhled na jezero s ledovcem v pozadí stojí za každý krok i puchýř. Další zastávka, Lago General Carrera a jeho slavná mramorová katedrála. Její stinnou stránkou je, že se k ní dá dostat jedině po vodě. Protože kdo mě znáte, tak víte, že voda a lodě jsou moje noční můra a že si jich ještě cestou pár užijeme. Pokračujeme na sever, kde nás čeká 4denní trek kolem skalního masivu Cerro Castillo. Amálku odstavujeme ve vsi pod ním, nahazujeme batohy na záda a jdeme. Oficiálně je tohle moje první pořádná výprava na těžko. Neoficiálně? První 3 dny jsem měla pocit, že tam vypustím duši. A 4. se to zlepšilo jenom proto, že to bylo z kopce. Přitom jsme byli výškově níž než na Chopoku v Nízkých Tatrách, což přiznávám, že je moje jediná předchozí zkušenost s horskou turistikou. Na druhou stranu. Prvně v životě jsem stála u skutečného ledovce a Laguna Castillo zářící tyrkysovou barvou pod námi mi připomněla, proč tohle fyzické utrpení vlastně podstupuji. Jen bychom potřebovali lepší mapy. Ty, co máme, jsou slušně řečeno nekvalitní. Protože tam, kde je na nich značená cesta, je ve skutečnosti neschudný terén. Ale co? Měníme plány a jeden den se kocháme okolní krajinou.
Po 4 dnech se vracíme do údolí k Amálce. A hurá, čeká nás první jihoamerický prales. Dobře, je to spíš taková ochutnávková trasa, ale i tam měla svoje kouzlo. Idylka ovšem netrvá dlouho. Za městem La Junta začíná motor dělat divné zvuky. Parkujeme proto Amálku u krajnice, voláme automechanika a zpátky do La Junty se raději necháváme odtáhnout za traktorem. Na scénu nastupují Okoun s Žánem a snaží se analyzovat poruchu. Okoun se navíc v mezičase pokouší naučit španělská slovíčka, aby se domluvil s mechanikem. Kde tu je ulomla se onice do prdele? Motor. Tu nejsou žádné pořádné závady, jenom píčoviny. Zružíme věci, co pozor, pomocí stříbrných pásmí slánky. tohle je důležitý, kolik bude stát oprava. Guanto, Kostra, Výsledek? Tragikomický. Naštěstí máme Ivču, která se chopila role tlumočnice. Sacaron alguna de las tapas. ¿Se puede mirar abajo? Es que necesitám kolik. To úplně Este malo. ale to je špatný. Onice. And this? Klika bude OK? Jestli co klika. Tak na to ukáž, si está bien. Si está bien. Es que va a enseñar si está bien. Según esto malo. Taky v prdeli. La contestaste. Taky v prdeli. Y esta igual. Jo, stejně blbě. Co je teda rozbitý? No, oniční ložisko se vydřelo. Prostě a i prostě onice samotná, to je průser, protože je chycena a i klika. Ten protikus, co jede tady vevnitř, tady v tom, tak je vydřený taky. Je jasné, že tu na chvíli zůstaneme. Zatímco si na chodníku vedle Amálky chystáme snídani z vajíček od sousedů, kluci vymýšlí, jak dostat motor ven. Horem to kvůli jeho váze nejde, takže to bude muset jít spodem. Žán se hned pouští do tvorby závěsné konstrukce, na které se motor spustí dolů, a předek Amálky se nad ním zvedne asi o metr nahoru. Stát kolmo, jo? Ať se nebambela. Jo. Tohle tak zvedne tamto. Brzda není, ručka na ty lánkách, ty vole. Ta trubka vydržela. To je to poslední, čeho by se dalo. Tam. Já vím, ale tak já tady kurva nespělám. No, to je už vyšaskané. To je tím, to je špatná ta vinda. Perfektně rovně. Jsem to měřil. Jděte oba. Tak jsem měl... Víš to tady takhle. No dobré, tak já držím tuhle a vytáhnu. Bacha, kdyby to odstřelilo, jo? Nastává další fáze. Dostat motor ven. S tím pomáhá vysokozdvižný vozík, který někde sehnala Ivča. A až bude motor v dílně, tak co se bude dít dál? Takže se musí vytáhnout klíkový řídel, což je totální rozborka motoru, celé ven, hlava, blok, rozpůlit blok, vyndat klikovku, gufera, ložiska, všecko vytáhat a klíka se musí poslat někam do prdele. Přesoustruží ho na nějaké ložisko a to už je jedno na jaké. On tam třeba, tam se pohybujeme v řádu setin, maximálně 10 mm.
na tu přes soustružený průměr dá ložisko. A tohle už by mohlo vydržet. Ale normálně, když se taká rozborka dělá, tak se dělají všechny ložiska a i všechny čepy. Protože když už jde motor ven, tak to je tolik práce, že prostě už je generálka. To už je generálka. Jakmile je motor v dílně, kluci ho rozebírají do posledního šroubku a volají do Česka, kde Ondra během 2 dnů schání náhradní díly. Díky tomu, že naše volání o pomoc přesdílí Dan Přibáň a jeho žlutí trabanti, ozývá se nám parta lidí, ochotná dovést nám díly z Ostravy až do kousek od nás vzdáleného Puerto Montt. Tím kouskem myslím 400 kilometrů, ale na jihoamerické poměry to je za rohem. A my tam pro ně s avokádem stopujeme. Kluci mezi tím vše čistí a kompletují to, co se zkompletovat dá. Po našem návratu makají do pozdních nočních hodin a využívají i důkladnou fotodokumentaci pořízenou při demontáži. Již nacvičeným způsobem zvedáme amálku a motor se může vrátit na místo. Kolik? Tak co, dobrý? 5 centiáků. 5 centiáků. 5. Náš verca je někde na chodníku. Jo, 13 kombináčky ještě. Aby jsme dostali ten hák nad to sání. Ještě připojit převodovku. Žán otáčí klíčkem. Chvilka napětí. Jo! Můžeme pokračovat na sever se zastávkou u stále aktivní sopky Čajten, která v roce 2008 smetla velkou část města pod sebou. Tuhle katastrofu teď připomínají už jen vybělená torza stromů v širokém okolí. A protože jsme v Lachuntě trčeli 10 dní, v rámci úspory času nezastavujeme ani na vaření. Přichází největší zkouška čerstvě opraveného motoru. Poušť Atacama. S ní jsou spojené vysoké teploty a vysoká nadmořská výška, ve které voda v chladiči vaří při nižších teplotách. Ale co se dá dělat? My potřebujeme jet dál. Nad údolím smrti měl být hlavní atrakcí západ slunce. Ale jak vidíte, tak po našem příjezdu mu nikdo z přítomných nevěnoval ani jediný pohled. Nicméně, jako aklimatizační stoupání pro nás i Amálku to zafungovalo perfektně. Je čas sjet do hraničního San Pedra de Atacama a vydat se dál. Čeká nás Altiplano! Podívě! Oficiální hraniční přechod do Bolívie vypadá skoro jako vtip. Razítko sice dostáváme v kanceláři, ale záhora je samoobslužná. Bolívie nás vítá malým tornádem, obrácenou duhou a naprosto snovou krajinou.
Další z věcí, kterou jsem vám ještě neukázala, je, jak hledáme místa na spaní. Ideálně mimo oči kolem jdoucích, třeba jako v tomhle kanionu, kde nás okupují maximálně vyskači. V Národním parku Eduarda Avaroy je mnohem víc přírodních skvostů, jako třeba tady Laguna Colorada. Od ní ale místo silnice vedou jen vyjeté koleje v prachu. Vojta hledá na mapě trasu, ale jedeme vpřed rovnou za nosem. Však Amálka to zvládne, ne? Nemůžu zajít. Nemůžu zajít. Ne, to je bez zuby. Tak ne. Ešu si do ruky a jdeme vyhrabávat. Yes! Povedlo se. Až do chvíle, kdy zapadneme znova. A pak ještě 4krát. Konečně pevná půda pod koly a i trocha zeleně v okolí. Teď jen doufat, že černá lama přes cestu nenosí smůlu. Hned na to skalní město. Nesejde na tom, že nemáme vybavení. Každý si na skále najde vlastní cestu. Okoun jako vždycky tu nejšílenější. Já tam ani neokoun, ty jo. Pokračujeme do Ujuny, kde se setkáváme s českou motorkářkou Dominikou. Ta projíždí Jižní Ameriku v protisměru, tedy z Kolumbie na jih. Jen má momentálně vybitou baterku od své minimotorky. A protože to my dobře známe už z Montevidea, tak jí podáváme pomocnou ruku a startovací kabel. Zatímco Dominika odjíždí kroužit a dobíjet baterku, my se přesouváme nocovat na hřbitov vlaku. Od vraků vlaků a mraků turistů se vydáváme na Salar de Uyuni. Děláme tak trochu povinnou zastávku u solného pomníku Dakaru a hned potom si jdeme zablbnout na hladké solné ploše. Když je hezky, výjezd na souš je naprostá hračka. Když se ale změní počasí a venku je takhle, není vůbec těžké minout zpevněné nájezdy a zapadnout. Tam, kde nepomohly 2 bolivijské traktory a 1 tereňák, přikládají pomocné ruce, nohy a mozky k dílu naši kluci.
Francouzi jsou zachráněni a mohou jet vyjednávat s traktoristy o ceně. K tomu už naší asistence není třeba. Další kapitola, Potosí a funkční důl v hoře Cerro Rico. Den předem se aktivně zapojujeme do oslav fiesty. Nejdříve v karnevalovém průvodu na náměstí a večer návštěvou autentické hornické putiky. Ne, žádné kompromitující materiály z ní nečekejte. Ráno už kupujeme dárky pro horníky, koku, sladké pití, dynamit, ledek, 96% pitný alkohol naopak kupujeme pro sebe. Bože, ne na pití, jenom jako suvenýr. První zastávku cestou k dolu děláme v továrně na zpracování vytěžené rudy. Řekněme, že pracovník z Úřadu bezpečnosti práce by tu neměl radost. V dole nás průvodce Wilson seznamuje s realitou horníků. Maybe you have dynamite for him, please. Okay. You have dynamite, please. Lucka má 3 takové For example, he don't earn good money, the dynamite is good present for him. Okay. Pár z nich obdarujeme a na závěr si Wilson odnáší jeden z dynamitů, aby nám názorně předvedl jeho výbuch. How much per minute? Yes, maybe 3 minutes more. Nobody's missing? No. ¿Todos ahí? Por ejemplo, para nosotros yo les he puesto un lugar seguro, ¿no? Tengo que ver siempre. No, je to taková náhražka ohňostroje, když je ta fiesta. A fiesta nás neopouští ani v nejzapadlejší vesničce, kde zastavujeme kvůli dalšímu defektu kola. I tady nás vítají hudebníci a tanečníci. Za vsí bereme 2 opozdilé stopaře a vezeme je do Dýru oslav. Jsme pod sopkou Sachama a cílem většiny naší skupiny je na ní vylézt. Mě víc zajímá zdravotní středisko, kam se vydám nejdřív na exkurzi a následně mě tam kluci nesou s astmatickým záchvatem. Milá paní doktorka by si se mnou asi bez problémů poradila. Problém ale je, že je zamčená lékárna. A klíče má jenom lékárna. No, a to je jeden z tady těch opilých pánů na slavnost. Co se dá dělat? Abych se dostala k lékům, musí kluci vysadit dveře. Zatímco lapu podechu v ústraní, zbytek skupiny se kvůli špatnému počasí a nedostupnosti Sachamy chystá na výstup nakonec na o něco nižší sopku Parinakotu. Výstup startují v 1 ráno, kdy je vyzvedávají průvodci. My se dopoledne rozhlížíme po okolí a paseme lamy, než se nám horolezci vrátí nazpět. To bylo jednodušší? To co vidět stopy, jak jsme scházeli. Jsme v La Pazu a máme závažný problém. Nefunguje čerpadlo nafty z rezervní nádrže, takže se to musí udělat ručně. Na rušné tříproudovce směrem na letiště je to adrenalinový zážitek. A když už jsme u adrenalinu, jdeme si sjet cestu smrti na kolech. To už je z Bolívie téměř vše. Poslední významnou zastávku děláme u jezera Titicaca. Do naší první destinace, do malebného městečka Copacabana, se musíme přeplavit přes jezerní úžinu. Vzhledem ke kvalitě místních plavidel jsem nervózní až do chvíle, kdy konečně na druhé straně bezpečně sjíždíme na pevninu.
Na souši se ale moc dlouho nezdržujeme. Amálku měníme za menší osobní loď a vyrážíme na Isla del Sol omrknout místní inské památky. U Titicaky ještě zůstáváme. Jen tentokrát už na peruánské straně a místo skálopevného ostrova nás čeká rákosové plující souostroví lidí z kmene Uru. Naloďujeme se na malé motorové čluny a jdeme objevovat. Ostrovy jsou vytvořené ze všudy přítomného rákosí. To víme. Co ale nevíme, a dost nás to překvapuje, je, že to rákosí se dá i jíst. Což musíme zkusit. Co se jí, ono to vydrla až vody? Takhle, hele. Aha. Si? Pojď, děkuji, hryzej. Hryzej. Teď jsme asi přestoupili nějakou časoprostorovou smyčku. Mám pocit, že jsme se ocitli na divokém západě. To máme asi z toho neustálého hraní bangu. Zpátky k řece Urubamba a vydat se nahoru k Machu Picchu. Přes starý inský most se dál nedostaneme. Místo toho musíme opět přejet přes 7 řek a 7 hor s otevřeným krytem motoru, aby se nám nezavařil. A přitom pravidelně dolévat vodu do chladiče. Cestu nám poprvé kříží povodně. Myslíme si, že Panamerikána je bez problémů průjezdná, dokud uprostřed noci nezůstaneme trčet v koloně. Na jejím začátku je spadlý most. A objížďka, ta neexistuje. Ráno si jdeme obhlédnout závažnost situace. Lidé sice zvládají proudit korytem řeky, ale auta nemají šanci. Uchylujeme se proto na bezpečné místo v želví zátoce. Želvy tu žádné nepozorujeme, za to je tu všude spousta pelikánů. Tak možná by to tu mohli přejmenovat. Po týdnu se vracíme k místu katastrofy, kde probíhají odklízecí práce, ale hlavně je tu vytvořen provizorní násep přes řeku. Do jeho otevření pro dopravu zbývají už jen minuty, na což napjatě vyčkáváme v koloně. Máme štěstí. Podaří se nám dostat na druhou stranu, než voda opětovně týdenní práci strhne. To ale neznamená, že máme vyhráno. Nemáme totiž tušení, co na nás číhá na dalších kilometrech. Silnice plná naplavenin se dá zvládnout. Ale když některá místa brodí Amálka s vodou až po světla, bojíme se úplně všichni. Povodně a nebo jejich následky nás nakonec pronásledují až k samotné hranici s Ekvádorem. Za to u nás vítají banánové plantáže a konečně pořádný prales. Spousta zeleně, zajímavá fauna a flora a k tomu sem tam vodopád. Je to nádherná procházka, až do chvíle, kdy dojdeme k řece. Pokračování na kánoji. Co na to říct? Asi jenom, co jsem komu udělala.
Jak vidíte, první den je nádherně, takže až ten druhý na vlastní kůži zjišťujeme, proč se tady tomu říká deštný prales. Zatímco my se sprchovali v dešti, avokádo s okounem lezli na sopku Chimborazo. A k dalším ekvádorským sopkám máme už zase všichni společně namířeno. Jako první si ve společnosti místních toulavých psů obcházíme 11-kilometrový okruh kolem kráteru sopky Quilotoa. Potom se přesouváme ke Cotopaxi. Tady je možnost výjížďky na koni, čemuž neodolám. Průvodce klade jednoduchou otázku. Máš zkušenosti? Jistě, že má. Co se dá dělat? Zpátky do sedla a tentokrát v něm vydržet celé 2 hodiny jízdy mezi horami. Teď už jen rovník, návrat na severní polokouli a poslední dny v Kolumbii. Nemoc pěkně se loučíme s Amálkou. Loučíme se i s polovinou posádky a ve 4 malým autem vyrážíme poznávat poslední zemi naší výpravy. Nejprve míříme do Popajánu na velikonoční oslavy. Chápu, proč jsou nehmotným kulturním dědictvím zapsaným v UNESCO. Přejíždíme do Cordoby. Silnice tu končí a dál do San Cipriana se pokračuje po železnici. Ne, vlakem ne, drezínou. Nebo, jak jinak byste nazvali paletu poháněnou motorkou? Provoz na jednosměrné koleji má, zdá se, jednoduché pravidlo. Slabší ustupuje. Tedy ten, kdo má méně pasažérů. Co jsme si nechali na závěr? Valle de Cocora. Na velikonoční pondělí vyrážíme na 2denní výlet mezi 60metrové voskové palmy a potom pokračujeme mezi tyhle divné mimozemské květáky. Na závěr Medellín a moje další solo cesta. Ale to už je zase jiný příběh. Jedno je ale jisté. Avie mi obrátila život vzhůru nohama.